Přistoupíme k bodu 3, budeme přijet řízení finančního a kontrolního výboru a výbor rozvoje města. Navrhuji, aby finanční výbor pracoval v počtu 5 členů, kontrolní výbor v počtu členů a výbor rozvoje města taktéž v počtu 5 členů. Kdo je pro, aby výbory... Ano, my jsme odhlasovali to rozšíření toho programu o ten další výbor. My jsme přijali program. Přijali jsme program, ale odhlasovali jsme, že ten výbor bude zřízen. Je, pokud je to vaše přání, provedeme toto hlasování. Já jsem se domníval, že když jsme odhlasovali program, ale my samozřejmě můžeme, pokud to považujete za logické, ano. Takže bych se tedy v tomto bodě bych se předřadil, když jste nebyli zase v řádě. Kdo je pro to, aby byl zřízen výbor rozvoje města? Mohl bych k tomu předcházet trošičku diskuze, aby třeba vám zároveň měla... Tak můžeme diskuze, promiňte. Čemu by ten výbor měl sloužit, proč v tomto hledním období ten výbor zřizujeme? Tak. Proč nejsou dostatečné ty orgány, které by město řízeno má? Dobře, tak my jsme vedli jednání povolební a zde padla z vašich řad myšlenka na zřízení nějaké formy, například výboru. Domnívám se, že tomu tak bylo. Pokud ne, tak to byla zřejmě moje myšlenka. Děkuju. Předmětem nebo jádrem této myšlenky, smyslem této myšlenky je, aby na dostatečně kvalifikované úrovni a to úrovni zastupitelstva byl zřízen výbor, který bude rovnoměrně zastoupen z volebních subjektů, který by mohl rozhodovat o tak významných otázkách, jako je developerská činnost v Lipčicí, příkladně nějaké investice řádově většího charakteru, které by znamenaly významný zásah do rozpočtu, uvedu například sportovní hrát nebo některé jiné, na kterých jsme se shodli. Považoval jsem toto za významné, protože otázka, jak budou Lipčice vypadat, není otázka jenom několika zastupitelů, či jak vy říkáte vládnoucí skupiny, ale širokého konsensu. Takže proto jsme se shodli zde v koalici, že navrhneme zřízení takového výboru. I když v minulém zastupitelstvu, které je za námi, byl zde jakýsi výbor pro tuto činnost, který byl zastoupen ze všech subjektů, tehdejší sestavy politické, ale my se domníváme, že by bylo významné, aby tento výbor byl na úrovni, aby se spovídal zastupitelstvo. Pan doktor, v tom případě bych navrhoval, aby použil jste termín rovnoměrně zastoupen, tak navrhuji, aby pokud bude tento výbor zřízen, tak aby měl 4 členy, aby těmi 4 členy byly zástupci. Ještě my jsme potom, to je v pořádku, my potom budeme hlasovat o počtu členů výboru. Jo, je to prostě, samozřejmě to v pořádku, beru to, my pak potom budeme hlasovat, dneska to zaznělo. V tuto chvíli to zaznělo. Takže je tady, ano, paní inženýrko. Já osobně nevidím úplně smysluplnost tohoto návrhu a vidím v tom, myslím si, že takový výbor, tím, že odhlasujeme jeho složení na začátku volebního období, bude velmi zkostnatěný. Protože během těch příštích 4 let se můžou jako zásadní otázky, které budeme chtít tomuto výboru svěřit, můžou se objevit různá otázky různě tematicky zaměřené. A v tom výboru předpokládám, že bude od začátku 5 konkrétních osob a myslím si, že by bylo mnohem smysluplnější, pokud by k jednotlivým tématům byly zřízeny pracovní skupiny, které tomu bylo doposud. Zároveň město, nebo respektive Rada města, má další své orgány, které mohou tyto otázky řešit na komise, tematicky zaměřené komise, které se budou těmto otázkám a tématům věnovat. Samozřejmě, že vítám to, že chcete spolupracovat napříč všemi volebními subjekty, které to předpokládám, že to mělo být běžné takto. Ale připadá mi mnohem družnější a mnohem vhodnější forma.
pracovních skupin, které budou zaměřené na určité téma. Dobře, další návrhy. Já sám tedy za sebe řeknu, že pokud nenajdeme pro instalaci tohoto výboru, pro vytvoření tohoto výboru všeobecnou podporu, konsensus, já nebudu a jsem připraven na tento návrh stát. S tím, že k tomuto můžeme přistoupit tedy kdykoliv v průběhu dalšího výboru. To je závěr. Protože program, který byl vyvěšen na řední desce, tento důvod nebyl zařazen. Takže v podstatě přítomní zastupitelé nebyli informováni o tomto záměru a nemohli se teda logicky na toto rozhodnutí připravit, aby se připravit vlastní kandidáty, které by případně po tomto výboru navrhovali. Takže přijde mi jako rozumné, abychom se o této variantě pobavili někdy příště. Kdo byste naši kolegové? Ta myšlenka zřízení toho výboru skutečně vycházela z té myšlenky, z toho důvodu, aby tam skutečně o těch důležitých věcech byly vždy informovány všechny subjekty. O nich dostatečně informovány dopředu a nemohlo se stát, že by jim jakoby něco uniklo. Vím, že už jsme měli jakousi pracovní skupinu, která se problematikou strategického plánu zabývala i nějakého jednání na sesi investory. A chtěli jsme, aby to bylo skutečně rozšířené a aby to bylo na jasné platformě, která je odpovědná zastupitelstvu a na této úrovni s vámi spolupracovat. To byla vlastně myšlenka zřízení tohoto výboru. Jestliže bylo proběhlo to vlastně v návrhu nějakých těch jednání o způsobu spolupráci po volbách, bohužel se to teda potom nedostalo na ten bod jednání zastupitelstva, což se asi nějakým způsobem omlouváme. A jestli by měla nastat nějaká neschoda jenom kvůli tady tomu, tak si myslím, že je skutečně lepší tento bod jednání odložit a věnovat se třeba na příštím zastupitelstvu, protože si myslím, že to je důležitý výbor a byl by se rád, kdyby byl skutečně zřízený a byl funkční. Děkuju. A Vladimír? Já bych chtěl si podívat, souhlasím se vaší místostarosta a navrhuji rozšířit o to, aby na příštím zastupitelstvu nebo na zastupitelstvu, který bude schvalovat nebo projednávat tento bod, vypracovat statut tohoto výboru, kde tam je přesně stanovené prostě kompetence a tak dále. Děkuji. Takže pod těmito argumenty já bych stáhl návrh na řízení výboru rozvoje.